Krásné páteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, drazí slované, tak jsme se dočkali, utíká to jako voda. Opět tady máme závěr pracovního týdne, alespoň pro většinu z nás. Každopádně ti z vás, kteří půjdete v sobotu a v neděli do práce, tak budete ráno stávat se mnou, takže nemusíte mít obavy, pokud teda nepřijdu ohlas nebo intelekt, to se nevylučuje, přátelé. Jdeme na to, protože tady ta první zpráva tam mě opravdu rozesmála a zároveň rozsmutnila. Nevím, jestli se může takový výraz vůbec použít, spíše rozesmutnila. No plakal jsem. Bankám, které budou platit Windfall Tax, klesl loňi zisk o 5,6 miliardy korun. <laughs> chudáci, jako. krachují, přátelé. České banky, Oni teda nejsou české, jo? to je třeba si říct otevřeně, ale ty banky třeba francouzského konzorci, jako komerční banka a tak dále. A jiní podobní lapkové, hledám jako vhodná slova čest výjimkám, no tak ty si to samozřejmě upravili tak, jak je potřeba. Říká se tomu odborně optimalizace. A tuto optimalizaci jim určitě za nějaký ten desátek povolila vládní pěti demolice. Vyjímat teda pirátů, tady to bych jim křivdil, protože piráti to řekli jasně, že se to má vzít už ten rok zpětně. Neudělali to, takže pamatujete, jak tady provolávali 170 miliard a 130 miliard a 100 miliard a 70. A já jsem říkal, že bude zázrak, absolutní zázrak, když se vybere 30, ale že si spíš myslím, že se vybere tak 15-17. No a ono se nakonec nevybralo nic, přátelé. Ona to byla kladná nula, protože se vybralo asi 4,5 miliardy nebo 5 miliard korun a to pokrylo akorát ty náklady, které s tím byly spojené v rámci FU. Takže asi tak, přátelé. No nic. Ovšem, naši poslanci ti se neženírují. Ty jako opravdu, ty si od úst nevezmou. Jo? Poletí do Větnamu, Argentíny, na Filipíny a samozřejmě opět nemohou vynechat Tajvan. Na Tajván poletí Tajvančík a Markéta Svetr Pekarová. Víte, oni to v té vládě mají rozdělené. Jako pro Ukrajinu jsou všichni. Dokonce i v té opozici, ano. Jo, tam jediné SPD se ještě zachovává zdravý rozum. Ale tady ty role jsou dané. To znamená Tajvančík, tomu už to nikdo neodpáře, a Markéta Svetr Pekarová, která když tam naposledy letěla, tak to dopadlo tak, že nakonec Tajvanci staví tu největší fabriku na čipy mimo jejich území, nikoli v České republice, ale ve Spolkové republice Německo. Jestli oni ti Tajvanci to nepochopili tak, že my jsme de facto a brzy i de jure, vzhledem tomu revanšismu, kterému se tady tleská německému, 17. spolkovou zemí. Takže vlastně je to doma, přátelé, o nic nejde. Jasná odpověď Dominika Haška na stížnost ruských hokejistů. Všichni jste odpovědní za zločiny své země. Jako ten rozhovor, ten je výživný. Já doporučuji, já to pomůže, jo. Ale změnit prášky nebo lékaře. Nejlépe obojí. Ta medikace není dobrá. Ovšem, vzhledem k tomu, že mu tam v té hlavě zůstal jenom puky, tak by to asi chtělo spíš propojit hokejkou. Takhle, už je a protáhnout pořádně, protože to, co plodí tento pán, je neuvěřitelné. Ten u mě klesl, ten už nemůže vlastně klesnout jako hlouběji. Jo? Těsně teda se k němu začíná blížit Ondra Vetchý. Musím vám říct, že normálně, jak jsem měl rád třeba okresní přebor a podobně, já se na to nemůžu koukat. Samozřejmě, že mnohé ty liptardy to potěší, takováhle zpráva, řeknou se, a kde Jenomže oni si tito herci a sportovci by měli uvědomit jednu věc. Politika je velmi složitá záležitost i pro lidi, kteří ji rozumí. Natož pro lidi, kteří tady nejsou o toho, aby řešili politiku, ale jsou tady o toho, aby podávali výkony, jsou tady o toho, aby bavili lidi a tak. A upřímně řečeno, když se budu chtít nějakého herce, herečky, sportovce, sportovkyně na něco zeptat, tak se jich na to zeptám, abych znal jejich názor. Ale že to musí troubit do světa čest výjimkám, tak jako já si myslím, že toho můžeme být úplně klidně uštědření, přátelé. Co vy si o tom myslíte? Napište mi to do komentářů, pojďme o tom diskutovat. Tohle je věc, kdy doporučuji si u toho sednout a být v klidu. Důchod 20 000 je strašně fajn. Myslíme na děti. Část seniorů nižší valorizaci schvaluje. Nemáme se špatně. A státní kasa peníze potřebuje, jinak by následující generace žádný důchod neměly. Souhlasí část seniorů s rozhodnutím ústavního soudu. Tak jasně, tak je třeba, aby bylo více peněz na Ukrajinu. Ne? Nebo. Na nějaké jiné bohulibější účely, proč by se to dávalo seniorům, kteří se na to celý život, notabene, spořili. Respektive oni si museli spořit. To je totiž povinné. Já nevím, jestli to jako pořád chápou někteří ti redaktoři a redaktorky. To není milodar. Dokonce jsem slyšel od některých politiků, že je nezdravé, aby tady senior žil. Plnohodnotný život, 25 let. To si nedělám legraci. Víte, ono se vám to všem vrátí, tohleto. Takováhle zloba, zášť vůči lidem, kteří vybudovali tuto zem. A také jednou budete staří, tak si na to potom vzpomenete. Proč Češi nechtějí do armády? Souvisí to s důvěrou ve stát, říká politoložka. No tak samozřejmě, že to je důvěra ve stát. Důvěra ve stát je nejmenší od státního zřízení republiky od roku 1918. Já si troufám tvrdit, že takhle špatně na tom nebyli ani politici protektorátu. Dokonce možná i ten Eman byl víc <laughs> populární, to drsný tohleto, než Pětr Fialenko. Někteří lidé tady píšou, že to je Peter, Potter, mě to je jedno, přátelé, úplně, je mi to úplně ukradené, každý si to říkejme, jak chceme, zkrátka víme, o koho jde, jde o ukrajinsko-českého premiéra, brzy už jenom ukrajinského. Také jsem četl krásný článek o tom, a to teda jako první hodnotící článek na Volodimira Zelenského, že mu klesá popularita, protože už začal být tím typickým ukrajinským politikem, který za sebou už má korupční kauzy, které zametl pod koberec a tomu nepřidává u lidí. Takže jeho popularita je někde kolem 60%, což by na naše poměry bylo poměrně dost, ale když si vezmete, že záložní ještě nedávno měl 88%, jak Mandela, tak to poměrně dost klesá. Ruský plyn teče do České republiky ve velkém, přátelé. Může jít i o zásoby z ukrajinských skladů, upozorňují experti. No samozřejmě, od koho Ukrajina bere? Od Rusu. A i kdyby ne, tak druhotně se jim do té kasy přispívá. To je pořád to samé dokola. To jsou pořád ta demokratická razítka. Tady se bude prostě lhát za každou cenu místo toho, aby přiznali, ano, bereme od Rusu, nemáme jiné možnosti. Vládní koalice doporučila svým europoslancům, aby hlasovali proti zájmům českých zemědělců, tvrdí europoslanec Ondřej Knotek z hnutí Ano. Tak a teď si vemte, jak to tam bude vřít. Musíme si dávat pozor, koho volíme, jaké představitele posíláme do europarlamentu, protože tohleto se nám může jako velmi, velmi vymstít. A my to víme, že v Europarlamentu schválili návrh Evropské komise k bezcelnímu styku s Ukrajinou. Takže volně přeloženo, my a ostatní unijní státy musí plnit striktně kritéria, kdežto Ukrajinci nemusí vůbec nic, přátelé po Baltí neodmítá nasazení pozemních jednotek Severoatlantické aliance na Ukrajině. no Tak to mě nepřekvapuje, že zrovna po Baltí. Stačí číst. A když se člověk začte do historie, tak zjistí, že právě pobaltské státy byly první, které žádali třetí říši o to, aby jejich území bylo židuprázdné. A makali na tom s jednotkami Einsatzgruppen a s plynovými vozy a popravčími četami. A také byli mezi prvními, kteří toho dosáhli. Ty masakry, co se tam všude děli, pevnosti, vryze a tak dále. Nechutný a nemám na to slov, takže opět nepřekvapující. Martin Kuba, hejtman jeho českého kraje, odmítám poslouchat vňukání ministrů a starostů, že nejsou peníze. Jsou. Jen musíte lépe hospodařit. Výborně, Martine, k tomu není co v podstatě dodat, jenom teda řeknu, že naprosto správně Martin Kuba Zděluje, že výběr daní je čím dál tím vyšší, přerozdělování kapitační příjmy a tak dále. I vzhledem k inflaci vybrali se rekordní peníze do městských i krajských kas, takže skutečně není důvod fňukat. Je třeba, aby přestali krást. Tak, přátelé, já vám přeji, ať máte krásný zbytek dne, já zatím doladím hlas a na kávě s Voutěchem na